Voda je život. Život je voda. Voda je Veolia Water. Ve více než 50 zemích světa se našich 77 tisíc zaměstnanců stará o zásobování 110 milionů obyvatel a desítek tisíc průmyslových podniků. Od roku 1994 působí Veolia Water také v České republice. Téměř 6 tisíc našich zaměstnanců poskytuje špičkové služby v oblasti úpravy a rozvodů pitné vody a odvádění a čištění odpadních vod bezmála 4 milionům obyvatel. Dobrý den, Pražské vodovody a kanalizace, u telefonu Miroslav Peký, jak vám mohu pomoci? Svým zákazníkům neustále pozorně nasloucháme, abychom se mohli přizpůsobit jejich potřebám a mohli s nimi vytvářet solidní a dlouhodobé vazby. Naši odběratelé mohou využívat zákaznických center, certifikovaných evropskou normou ISO 9001 a moderních call center, jejichž operátoři řeší všechny žádosti přímo po telefonu. Já jsem rád, že zahájením provozu call centra se dostává vztah zákazníka pražského ohledně vodného a stočného a vůbec správy infrastruktury vodohospodářské na vyšší standard. Uvědomujeme si dopad své činnosti na každodenní zlepšování životních podmínek obyvatelstva. Spolu se svými partnery, zejména Severočeskou vodárenskou společností, jsme získali značné investice z evropských fondů na stavbu čistíren odpadních vod. Společně s firmou Veolia jsme skutečně přinesli do České republiky špičkové know-how z oboru vodního hospodářství, rovněž tak jako dostatek finančních prostředků na rekonstrukce investic. V rámci svého nadačního fondu podporuje Veolia Water vzdělávání dětí a mládeže, zaměřené na výchovu k ochraně vody a životního prostředí. Jedním z nástrojů je pedagogická pomůcka Tajemství vody. Děti se prostřednictvím názorných pokusů učí chápat koloběh vody v přírodě a jeho význam pro život. Veolia Water se významným způsobem podílí na rozvíjení vzdělanosti dětí olomouckých škol, a to poskytnutím pedagogické pomůcky s názvem Tajemství vody, kterou bezplatným způsobem předala našim školám. Využíváme nejnovější technologie a podporujeme výzkum. Neustále tak zvyšujeme kvalitu stávajících služeb v oblasti životního prostředí. Ztráty, které jsou ve vodárně a na vodovodní infrastruktuře u nás ve městě, jsou jedny z nejmenších v celé republice a myslím si, že to je ve srovnání s vyspělými evropskými zeměmi naprostá špička. S cílem optimalizovat výrobní procesy a snížit provozní náklady přebíráme od průmyslových partnerů provoz jejich vodohospodářského zařízení a poskytujeme jim kompletní nabídku služeb šitých na míru. Přitom využíváme nejmodernější technologie, které maximálně respektují životní prostředí. Veolia Water postupuje a investuje na všech úrovních s finanční precizností. Vždy se snažíme o zajištění dlouhodobé působnosti a oboustranně výhodné spolupráce se svými klienty a partnery, městy, obcemi i průmyslovými podniky.
Naše zaměstnance zapojujeme do programu zvyšování hodnoty, jenž je motivuje k plnění společně stanovených cílů, na kterých jsou finančně zainteresováni. Za vysokou profesionalitou našich pracovníků na všech úrovních stojí propracovaný systém průběžného vzdělávání. Vzhledem k široké působnosti naší společnosti se nám daří v krizových situacích zmobilizovat všechny síly a prostředky. Každá z našich dceřiných firem využívá synergických efektů velké společnosti, zejména výhodných dodavatelských podmínek v rámci systému centralizovaných nákupů. Do široké spolupráce města s první EVS patří mimo jiné v poslední době získání 100 milionové dotace z investičních fondů Evropské unie, spolupráce na obnově městských kašen a fontán a v neposlední řadě také snížení ztrát vody na polovinu. Dáváme přednost společným zájmům před zájmy jednotlivce. Budujeme silnou společnost, založenou na sdílení zkušeností, v níž úspěchy představují společná vítězství nás všech. Přístup k zákazníkovi, zodpovědnost, inovace, výkonnost, solidarita, hodnoty, které přetrvají, hodnoty, které ctíme.